до того це не Горбачов. Це знав, це Лейла Бачов. Попитав нього якось з Аризони. Přišel a zase odešel a nikdo se kvůli tomu nevyšel, jen byly samý volný zóny. Vzpomín, když si nic nevěděla, byla to taková krásná cela a byla celá. Tam. Tam jsem. Nikdo by nebyl, no. Všechny nahrávky.